Osobní vlak číslo 13358 linky S34 dopravce České dráhy do stanice Nový Jičín město s odjezdem 7 hodin 13 minut odjede od jičínského nástupiště číslo 4 z koleje číslo 17. Přestupujte do osobního vlaku číslo 23358 linky S32 dopravce České dráhy do stanice Fulnek s odjezdem 7 hodin 12 minut na Budišovském nástupišti číslo 5 na koleji číslo 1 od staniční budovy. Osobní vlak číslo 3307 linky S3 dopravce České dráhy do stanice Ostrava Svinov, Ostrava Vítkovice a Ostrava Kunčice s odjezdem 7 hodin 26 minut odjede od nástupiště číslo 3 z koleje číslo 3. Prosím pozor, hlášení o zpoždění vlaku. Rychlík číslo 1108 linky R8 dopravce RegioJet do stanice Brno Královo Pole s odjezdem v 9 hodin 9 minut bude o 15 minut opožděn. Ohlášená doba zpoždění se může změnit. Vlak je opožděn z důvodu zásahu integrovaného záchranného systému. Osobní vlak číslo 13324 linky S33 dopravce České dráhy do stanice Vítkov s odjezdem v 9 hodin 12 minut odjede od Budišovského nástupiště číslo 5 z koleje číslo 3 od staniční budovy. Prosím pozor, hlášení o zpoždění vlaku. Rychlík číslo 1113 linky R8 dopravce RegioJet do stanice Bohumín s odjezdem ve 12 hodin 53 minut bude o 10 minut opožděn. Ohlášená doba zpoždění se může změnit. Vlak je opožděn z provozních důvodů provozovatele dráhy. Osobní vlak číslo 3313 linky S3 dopravce České dráhy do stanice Ostrava Svinov, Ostrava Hlavní nádraží, Bohumín a Petrovice u Karviné s odjezdem ve 12 hodin 47 minut odjede od nástupiště číslo 3 z koleje číslo 3. Rychlík číslo 1113 linky R8 dopravce RegioJet do stanice Ostrava Svinov, Ostrava Hlavní nádraží a Bohumín s odjezdem ve 12 hodin 53 minut přijede k nástupišti číslo 3 na kolej číslo 1. Přestupujte do osobního vlaku číslo 13328 linky S33 dopravce České dráhy do stanice Vítkov s odjezdem ve 13 hodin 12 minut na Budišovském nástupišti číslo 5 na koleji číslo 3 od staniční budovy. Prosím pozor, osobní vlak číslo 23364 linky S32 dopravce České dráhy do stanice Fulnek s odjezdem ve 13 hodin 12 minut je v úseku Suchdol nad Odrou a Fulnek nahrazen náhradní dopravou. Sledujte informace dopravce. Přestupujte do osobního vlaku číslo 13370 linky S34 dopravce České dráhy do stanice Nový Jičín město s odjezdem ve 13 hodin 13 minut na jičínském nástupišti číslo 4 na koleji číslo 17. Prosím pozor, osobní vlak číslo 13370 linky S34 dopravce České dráhy do stanice Nový Jičín město s odjezdem ve 13 hodin 13 minut je v úseku Suchdol nad Odrou a Nový Jičín město nahrazen náhradní dopravou. Sledujte informace dopravce. Osobní vlak číslo 13328 linky S
33 dopravce České dráhy do stanice Vítkov s odjezdem ve 13 hodin 12 minut je přistaven k Budišovskému nástupišti číslo 5 na kolej číslo 3 od staniční budovy. Osobní vlak číslo 13370 linky S34 dopravce České dráhy do stanice Nový Jičín město s odjezdem ve 13 hodin 13 minut je přistaven k jičínskému nástupišti číslo 4 na kolej číslo 17. Rychlík číslo 1116 linky R8 dopravce RegioJet do stanice Přerov, Brno hlavní nádraží a Brno Královo pole s odjezdem ve 13 hodin 9 minut přijede v nástupišti číslo 2 na kolej číslo 2. Při pohybu v kolejišti dbejte své osobní bezpečnosti.